Na co jdeme vlastně do kina? Je tady v tom schodě. Tady počkej, které kudy nejezdíte? Jdete na jeden svět? Ano. A nechcete jít naším bočním chodem? To by bylo super. Tak pojďte, vám pomůžu. Tak a pojďte za mnou, tady máme zvonek. Tak jo. Další zvonek. A příjemnou zábavu. Děkujeme. Na shledanou. Děkujeme. A budem.